Ahoj děti, jsme na straně nadepsané L, prázdný obdelník a pokračujeme druhým cvičením. Zde nás čeká opět dlouhé zadání, které si pro jistotu přečteme společně. Tak jdeme na to. Říkej, vytleskej a napiš slabiky. La la Tak na tohle cvičení bych se asi nejraději připravil pomocí tady toho interaktivního cvičení. Tak budeme ty slabiky psát, takže prosím připravte si tu tabulku, na kterou se dá kreslit tím mazacím fixem. Prosím, vemte si to a taky hadřík, tak a teď si řekněte, co je tady na tom obrázku. Mhm, dobře. Rozdělte to na slabiky. Mhm, pomocí tleskání klidně. A nyní, jako nápovědu, mi napište tu první slabiku. Nejdřív motýla a potom kytičku pěkně k sobě. Tak. A Mhm, mm motýl, kytička, výborně. A teď mi ukažte, ano, oteč to na mě, ať to vidím. Dobrý. E, co jste napsal? Takže to je lavička, lavička, la. Výborně, máte la. Motýl přiletěl na kytičku a. Tak co tady máme dál? Mm -hmm. Rozděl na slabiky. Smažte a napište první slabiku toho slova. A ukaž. Dobře, kontrola. Lama, la, ma, la. Dobře. Další. Řekni... Rozděl na slabiky a první slabiku napsat. Aha, že to nemusíš psát, dobře. Lanovka, lanovka, la. Dobře, tak fajn. No a tady? La, hef, a pozor, máme tam dlouhé a ve slabice. La. A ještě? Lavice, lavice, la. Výborně, takže jsme připraveni. Takže vy budete říkat, co tady je. Můžeme společně? Dobře. Takže lano, láhev a tohle je maják. Rozdělíte na slabiky a podle toho, jaká je tam první slabitka, tak budete doplňovat slabiky. To zvládnete, že ano? Tak přerušte video, dopište, pozor, dodržujte pomocné linky, no a potom si to zkontrolujeme. Držím vám palce. Výborně, děkuji. Takže jak jste pracovali? Lano, la, no, la. Motýl L přiletěl na kytičku A. Pozor, druhá pomocná linka. La hef la lá. Motýl L přiletěl na kytičku dlouhé A. A tady možná náročnější maják. Ma, jak. Jiný motýl než L, M. Přiletěl na kytičku A. Ma, tak a ještě řešení tady. Zmenšíme, ale vypadá to, že to máme dobře. Postupně. La, la, ma. Máte to také tak? Gratulace!